Právě odjelo auto se 2 muži. A se ženou na zadním sedadle, podle všeho v bezvědomí. Na konci příjezdové cesty uhnuli doprava. Je to šedá Sevilla. Předjedeme je? Zatím ne, Kito. Chci zjistit, kam mají namířeno. Co s ní uděláme? Všude okolo je tu oceán, mohl by se nám hodit. Jerry, chce utíct! Co se děje? Zdá se, že neovládají vozidlo. Jedeme. Kdo to vypadl? Obávám se, že ta tvoje žena je v bezvědomí. Odřízneme je.